No kámo, pak další vzor, to je taky jako vtipnější, jako. No ne úplně vtipnější, ale prostě je to můj vzor, hlavně kvůli tomu mindsetu, a to je David Goggins, kámo. David Goggins, David yes. fucking Goggins, kámo. David Goggins je skvělý vzor, ty vole, pro život. Jako to je taky prostě člověk, který je taky úplně different breed prostě, to je úplně Ale jiný druh člověka. jako David Goggins to načalo zajímavou věc, že David Goggins je jiný typ vzoru. On je takovej, kamo, nechceš být jako David Goggins. Nechceš být prostě, jako David Goggins je týpek, který má úplně odkurvený celý tělo, ale prostě běhá dál, vole. A jede si dál, protože je to jeho, prostě v tom cítí, prostě vole, purpose, vole. V tom Cítí cítí v tom nějaký význam, důvod, no. smysl v tom vidí. Smysl. A kámo, jako nechceš být přímo jako David Goggins, ale chceš mít bojovnost Davida Gogginse. Tam z Davida Přesně. Gogginse taháš jenom určitý vlastnosti, a ne všechno. A pro ty, aby jsme uvedli, pro ty, kdo neví, kdo je to David Goggins, tak David Goggins je Američan. Afroameričan. Moka karamelové barvy. Jako, jen No. blbni, vole, jen blbni. Jen blbnu, vole. Je to Afroameričan, který v podstatě byl taky, dejme tomu, v podobné fázi života, jako byl Hamza. Byl prostě tlustej, byl mu úplně na hovno, dělal nějakýho zavšiveného deratizátora. A prostě pak přišel jako... Prostě přišel do restaurace, nějak jako deratizovat nějakou restauraci. A tam otevřel nějakou, něco otevřel a prostě vyvalily se na něj šváby, prostě vlny švábů. A v ten moment ten týpek prostě položil, nechal tam to své vybavení v té restauraci, řekl šéfovi, že na to mrdá a prostě odjel do hajzlu. No a postupem času tak se z něho stal ultramaratonec, dostal se do Navy Seals, tam měl taky nějakou kariéru. Fakt jako vyloženě člověk, co má, jak se to říkal, kámo, bojovnost. Prostě ten týpek, to je kámo, to je Terminátor Je prostě. to magor naprostý. Abyste jako třeba tušili, jaký je to magor, ten týpek, na nějakou charitu, tak chtěl udělat charitu za nějakého zesnulého člena jeho týmu v Seals. Chtěl udělat charitu. A chtěl to udělat formou, že zaběhne ultramaraton, což asi, kolik to je ultramaraton, Já kámo? nevím, normální maraton je 42. Tak, Dobrý. v pořádku. Nevím, prostě ultramaraton. No a teďka on se potřeboval kvalifikovat na nějaký ten ultramaraton. No a byl asi někde na Floridě, nevím kde. A přišel za nějakým cápkem, který pořádal ten kvalifikační závod. A ten kvalifikační závod, tak to bylo prostě na výdrž na nějakém okruhu. A když se asi zaběh nějakých 100 kilometrů, 100 mil, tak si byl kvalifikovaný na ten ultramaraton. No a David Goggins nic takového, David Goggins asi ani neběžel tehdy ještě ani maraton, víš co, on byl jenom prostě nejvyšší, jako. No tak víš co, že jo, připravil se tak, že s manželkou, kámo, nakoupili nějaký, vole, rozkládací ty rybářský židle, kámo, nějaký vody, sušenky, aby měl nějaký cukr v krvi. No a šlo to běhat, ne? A asi na 70. kilometru tak už prostě to nezvládal. Už absolutně chcípal, že jo, nohy mu vynechávaly, nevěděl o sobě. Na ten týpek, pokud se nepletu, teďka možná řeknu nějakou kokotinu, ale vím, co se stalo potom. Asi to doběh, a teďka, kámo, tak on se prostě posadil do té rybářské židle. Úplně na sračky, vole. Ten týpek se, kámo, posral. Začal chcát krev, kámo. Byl úplně v hovnech. A teďka prostě jeho manželka jenom. Davide, kámo, musíme tě odvést do nemocnice. A Goggins, potřebuji domů. Ženo, já potřebuji domů. Odvezla ho domů, kámo. Ten se naložil do vany a tam prostě ležel, kámo, ve vaně. No a pak ho odvezli do nemocnice, že jo? Ale urval to. Dokázal to, no. No a kvalifikoval se nějakým způsobem na ten ultramaraton. No a ten zaběh potom, no. Super insane, To kámo. je jako když nezaběhneš, když jsi v životě neběžel ani maraton.
A když běžet ultramaraton, kamo 100 mil ještě, 100 mil je 160 kilometrů. Podle mě ten ultramaraton je delší doba, jenom kvalifikace. No kamo, jestli to bylo 100 mil, tak 100, jedna míle je 1,6 kilometrů, že jo? Tak počkej. Jo, ultramaraton je teda běžecký závod, který je delší než 42 kilometrů. No jasný, že to je normální maraton 42. Každopádně jako ta bojovnost Gogince, to je neuvěřitelný. Jo. Počkej. Jo, tady to čtu, že zaběhnul 101 mil za 19 hodin a 6 minut, kámo. A tím se kvalifikoval na nějaký bostonský maraton, díky tomu. Což je úplně, kámo... Kámo, 101 mil, to je naprosto šílený, vole. No ale, kámo, potom je ještě závod, kámo, Moab. A to máš 238 mil. A to zaběhnu za 63 hodin, kámo. Ty píčo. To je prostě, kámo... To nevím. To je prostě úplný peklo, kámo. Takže... Takže doufám, že jsem aspoň z 1% nastínil to. Jo, a ještě držel světový rekord za nejvíc těch schybů za den. Nebo za nějaký časový úsek. A to bylo asi kolem 4000 něco z chybů. Teďka ten rekord drží nějaký úplně nesmyslný šílenec, kámo, který... To je už někde v 6000 podle mě. Každopádně Gogin zdržel tenhle ten rekord. Kámo, to je extrém. No to je hrozný extrém. No, každopádně jo, od Gogince si chceš vzít, kámo, bojovnost a schopnost nikdy se nevzdávat. Přesně tak. Ale nechceš mít, kámo, vyloženě taky ten... Taky to lechtání, kámo, v mozku, kdy sedíš prostě a to lechtání, že jako musí zaběhnout ultramaraton, no, kámo, jinak jsi úplnej sráč. Gogin se pak hříčka přírody, vole, to jako... Jako fakt ne, upřímně nechci být jako Gogin. Chci být jako Gogin v tom, že přesně, vole, se nebudu vzdávat a budu takhle bojovnej, vole, to je, vole, šílený. To je naprosto šílený tohleto. Je to tak, no.